Jmenuji se Libuše Švormová. Leta letoucí jsem hrála v městských divadlech pražských, ještě u ředitele Ornesta. Byly to krásné roky mého života, ale ani teď si nestěžuju, protože jezdím se zájezdovou skupinou po vlastech českých, mám na repertoáru mnoho komedií a v poslední době jsem dostala pro mě výbornou nabídku od Tomáše Tepfra, abych se zúčastnila práce na krásném muzikálu My Fair Lady, který neztrátil nic ze svého půvabu. Po letech jsem to zase všecko ráda slyšela. A hraju tady paní Higgincovou, to je matku Tomáše Tepfra, který hraje profesora Higgince. A byla to krásná práce, hezká premiéra. Zase to bylo takové to divadlo s velkým D, jak má být. Premiéra, pokolena v květinách, volání bravo, líbila se mi to.